Ahoj, sezóně automechanici, já jsem Karkulák a točil mi benzín. A jaká náhoda, cíplo mi to a zastavilo přímo na kolejích. Někdo chce na mě spáchat atentát nebo co? Chcete mě srazit vlakem? Ne, dělám si prdel, žádný vlaky tu přece ještě nejezdějí. OK, máme nový systém tlačení, tak jdem tlačit, jenom co se odpoutám. Aj, tak, šup, nic nejde. OK, takže jdeme na to. Tlačení, šup. Tak a pomaličku popojíždíme. Co to snad není možný, to je přece vlak. Kde se tady sakra vzal nejmoje Satsuma? Teď jsem ji vytáhl ze servisu. Jak letí, slušný. OK, tak to je právě to, co je v této aktualizaci novýho. Jezděj tady vlaky. Tak jo, ahoj vláčku, super. Hezky jsi nám to ukázal, že máš větší sílu než naše Satsuma. Tady mi zbyly dveře. Kam až ta svině odlítla? Masakrální let, mimochodem. Jinak k této aktualizaci vyšla dneska 23.2017 a jediné, co v té aktualizaci je novýho, je, že tam přibyl vlak. My jsme si ještě nedokončili... O bože můj. Moje Satsuma. Ale motor vypadá dobře. Slušný. A ten předek, ty kráso. Tady je vidět až do krku. Oh, fuj, ty kráso. Pěkně pomačkaný, slušný, fakt pěkný. OK, jdeme zkusit nastartovat. A caklo to, to je super. Oh, startuje. Pojď. Dávej, dávej. Ej, sátana. Ej, sátana. Počkej, tady vypadá, že je všechno, drago. Motor vypadá úplně nepoškozený. Co benzín, hle? Nějaký benzín tam je, ale to je... Já asi nemám palivovou nádrž. OK, tak hned jsem zpět, jdu hledat palivovou nádrž. No, palivovou nádrž jsem nenašel, za to jsem si přinesl dveře, protože i přesto, že jsou upadlý a rozflákaný, dá se stahovat okýnko, cool. OK, jediný, k čemu nám teďka Satsuma je, že si tam můžeme pustit rádio. Takže jsem zpátky, byl bych úplně magor, kdybych si nezalohoval safe a naše Satsuma je tady úplně nově opravená. Právě jsem ji přivezl od Latariho. Byla různě pestrobarevná, takže jsem ji akorát dobarvil a při obarvování jsem si všimnul, že tadyhle vzadu se ty pásy ještě musí přišroubovat, takže já jsem možná umíral, protože mi ty pásy vždycky z toho vylítly. A někdo mi psal, že s pásama jsem potom skoro nesmrtelný. Po tom, co jsem je přidělal, můžeme to vyzkoušet. Jinak, trošku jsem tady pouklízel a to kill you tady, moment, bublá nebo nebublá? To asi už, škoda, chtěl jsem říct, že nebublá, protože bublá, no, to, že přestane bublat, znamená, že kill you je ready a může se požívat. To bude spíš v dalším díle. V této aktualizaci je to vlastně úplně všechno. Jediný, co tam přibylo, je vlak. Je to jen taková rychlo aktualizace, protože ta aktualizace byla teďka někdy minulý týden, takže dneska přibyl jenom vlak a to je vlastně úplně všechno. Pokračování v dalších akcích z těch předchozích aktualizací si dáme v dalším videu. Tohle to bylo jen takový quick kurňa. Jenom takový quick info, je dost pozdě a musím jít spát. Je to slyšet i na tom, jak mluvím. Já jsem něco chtěl strašně moc nutně říct a nevím, co to bylo. Tyve, nevím, něco k nahrávání videí nebo něco takového. Mám teďka rozpracovaný ten RevHead, má to docela hodně velkou sledovanost, to jsem teda nečekal. Jsem to měl jako takovou ptákovinu. Já jsem to zkoušel hrát včera, teď dneska tam byla další aktualizace nějaká, tak uvidíme, co tam bude po té aktualizaci. Já mám tu hru rozehranou, takže doufám, že mi tato aktualizace nějak nezbourá, že ten save bude fungovat. No hele, to je, asi nebudem to nějak jako zdržovat prostě, pokud se vám díl líbil, nezapomeňte ji patřičně hodnotit, tedy zdvihnutím palce a uvidíme se v nějakým dalším videu. Mějte se hezky a ahoj.